Jo, jako pojď, já myslel, ne, pojď. Vypadá, jako vždy to máme vyšlo. Ale jako... Tak jestli to byl, jestli 20, nebo co to bylo. Normálně ve spodku máte zakání. No? Trpí, tak je to. Jinak je potřeba počítat, že ten auták jednak je velký, jednak je motor, ten jede až se. Málo dávat,
Něco víc. Je tam! Arrivo! No! No! Jasný! No, tady tu předtím tahali vlastně jednou. Pane! To už máš jenom hadej zase.
Aby se to pozapínala. To jo, nebo ne? Tada. Třeba to je. Ale tak je podstatně lepší oproti tam, tak to